je rozhodnuto, napsáno, říčíte dáno, tak pojďme na to. Pánové, pojďme si nastoupit. Těch
My jsme si to trošku zjednodušili a rozhodli jsme se neurčit přesné pořadí mezi 6. a 4. místem. Takže bez rozlišení pořadí na 6. až 4. místě se umístil hajný Petr. Jiří? A tady pan Martin. Tak, teď vyhlásíme vašeho vítěze. A vaším vítězem podle vašeho hlasování se stal Petr Marín. Na třetím místě se umístil Martina Šulka. Na druhém místě se umístil Milan Pokora. A nejlepším tanečníkem Slováckého národního pěvského Dolňanska v roce 2014 se stal Pavel Pridych. Která bude pokračovat, já myslím, že jsme si užili všichni příjemný večer.
Atmosféra byla skvělá, takže doufám, že se ta atmosféra potáhne i zbytkem večera. Přivesili u cymbálu s cymbálovou muzikou z Milotic. A Pavlíku, je to tvoje, kluci, je to vaše. Pojďte na to. Ještě jednou kvěle. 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 Ještě jedn